Já se na chviličku vrátím ještě k Alojzi Rašínovi. Alojz Rašín se velmi obával, protože promýšlel mechanismus, jak vystoupit z Rakousko-Uherska. Velmi se obával, aby nedošlo k nějakému chaosu, a obával se také, že se levicoví extrémisté pokusí uchopit moc na ulici. Už v roce 18 počítal s tím, že musí dojít k rozdělení Rakousko-Uherska, a poprvé to dokonce napsal ve svých poznámkách v srpnu 1918. 10. února 1918, všimněte si 10. února, svobodní vznikly 14. února, založil stranu státoprávně demokratickou. Byl v podstatě autorem jejího programu, který byl promyšlený do všech oblastí, ale hlavním bodem programu bylo, že chce svobodu a samostatnost. Strana poměrně rychle vznikala, dokonce ještě dříve než vznikla strana, tak 1. ledna se ustavila mladá generace státoprávní demokracie, kdy mladí lidé řekli ještě dříve, než Rašín založil tu stranu, my chceme s vámi spolupracovat. Ta strana skutečně začala fungovat a zažila obrovský vzestup, takový, že byla dokonce v červnu zakázána, byly zakázány ustavující sněmy a všechno, prostě to pronásledování okamžitě přišlo, ale jeden přítel ještě z kruhu omladiny, Rašínův, vzpomíná ve svých textech na jeden rozhovor s Rašínem. Ptal se ho, co mohou udělat státoprávní demokraté pro to, aby podpořili tu stranu. A Rašín na to povídá, musíme vědět, co uděláme první minutu, za pět minut, první půl hodině, za hodinu, co se musí provést první den, druhý a tak dále. Potom vyfouknul dým z doutníku a povídá, jo, to bude všecko, ale v tom případě, že to půjde lehce. Co pak, když to nepůjde hladce? Když oni použijí vojska, vyhodí několik mostů, zaberou telegrafy a telefony, odříznou Prahu od venkova. Musíme být připraveni, rozumíš? A Rašín po celý rok 1918 připravoval organizačně struktury, které skutečně potom zafungovaly. Vymyslel metodu, že nebude-li fungovat telefon a telegraf, tak budou fungovat sokolové, kteří vyšlou posly na bicyklu nebo pěšce, kteří donesou zprávu do každé poslední vesnice, kde ta radikálně státoprávní strana má své zástupce. K tomu skutečně došlo, protože chviličku 14. října 1918 socialistická rada se pokusila uspořádat generální stávku, se kterou Rašín zásadně nesouhlasil. Smyslem té stávky mělo být provádět provokace proti habsburskému režimu, a Rašín říkal, já klidně jsem ochoten zemřít, ale musím vědět proč. A tohle není ta příležitost, která by dávala smysl. A skutečně tehdy rozeslal běžce a cyklisty po celé republice, aby zastavili tyhle ty demonstrace a stávky, a velmi se zlobil tedy na kolegy, kteří to organizovali, a zůstala pouze města Písek, Boleslav, Strakonice a Kolín, kam se spojka nedostala včas, všude jinde se podařilo ty nepokoje utlumit. Takže ta jeho organizace, která pak 28. října fungovala, to nebyla náhoda, to byl připravený systém, na kterém systematicky pracoval. Jiří Stříbrný, tehdejší politik a kolega, na obhajobu té demonstrace říkal, museli jsme se odvážit i skoku do tmy. A na tomu Rašín povídá, kde se jedná o osud národa, do tmy se neskáče. Rašín si nechal ve svém bytě nainstalovat tři telefonní linky, z čehož ta hlavní měla číslo 2304 a z ní v podstatě 28. října zorganizoval převzetí moci. Říkal přitom, že právo na sebeurčení je sice dobrá intelektuální zábava, ale teď jde o převzetí moci. Měl to naplánováno. On měsíce předtím si vytipovával spolehlivé a důvěryhodné úředníky jak ve Vídni, tak v Praze, tak po celé republice. Dokonce některé z nich přesvědčil, aby si vzali dovolenou, přijeli do Prahy, takže on ve chvíli, kdy prováděl převrat, měl připravený zárodek vlády a zárodek státní správy. To nebyla jenom deklarace nezávislosti, to byl skutečně připravený převrat, na kterém měsíce pracoval.
trošku mu překáželo, že mu Beneš i Masaryk psali dopisy, ať nic takového nedělá, ať se do toho nepouští, a varovali ho před tím, aby prováděl organizační přípravy na vyhlášení samostatnosti. Poslední poznámečka, to převzetí moci se skutečně povedlo. A historka o tom, jak šel nahoře u muzea a viděl tam rozbitou výlohu, tak jenom vyhlásil do připraveného systému, kapely nastoupí na ulice, a skutečně Sokolové se organizovali, že na všech náměstích po celé republice začalo zpívat, tančit, a lidé měli zábavu, tím pádem se nerabovalo, nezabíjelo, nevraždilo. Prostě to byl připravený program. To nebyl náhodný nápad, ale to byla věc, kterou Rašín léta promýšlel a připravoval. Až budeme potřebovat vystoupit z Evropské unie, bude potřeba, abychom byli připraveni.